Všude jen prázdno. Přál bych si nějaký iPhone. No super, jdeme ho zapnout. No skvěle. No paráda, jdeme se zkusit vyfotit. No skvěle. Tak dolů. No, jdem se podívat do galerie. Páni, to je krasavec. Domů. No, jdeme se zkusit posadnout hubnu. Tak jdeme pustit. Tak. A jdeme domů. A jdeme ho vypnout. Hop. No paráda. A ještě jsme se nepodívali. A iPhone 12. No. Paráda. No nechtěli byste taky takovej? Mně se docela... Rozlíbí, já se s ním projdu. Jejda.